Od svého mládí jsem se obracel k veršům Kiplingovy básně, kdykoliv jsem prožíval nějakou osobní nebo vztahovou krizi. Zjistil jsem, že tato báseň oslovila mnoho příslušníků mé generace a že má co říci i mnoha dnešním mladým lidem. Rudyard Kipling báseň napsal na konci 19. století na památku Lyndra Starr Jamesona, který svedl v roce 1895 v Jižní Africe neúspěšnou bitvu s Bury. Báseň se pak stala součástí sbírky Písně mužů, přeložené ve 40. letech minulého století Otakarem Fischerem. Na prahu svobody ji nově přeložil Zdeněk Hron. I bez zřetele ke kontextu, v němž vznikla, báseň nese stále ještě nesporné duševně hygienické poselství a může i současnému člověku pomoci obnovit chuť žít a konstruktivně překonávat překážky. Že nám snad nebude vadit, že verše jsou formulovány v mužském rodě. Étos básně je hodně ovlivněn hinduismem a indickým myšlením, neboť Kipling prožil své dětství v Bombeji, kde byl jeho otec učitelem umění a řemesel a od své chůvy se od malička setkával s jazykem hindustány. V básně však nacházíme i apely stoické a křesťanské etiky. Budeme se postupně inspirovat verši básně, která může posílit naši duchovní odolnost proti zmatkům a mravním i mezilidským krizím současnosti. První 4 verší ve Fischerově překladu nás vede ke klidnému pozorování vřavy světa a k odolnosti proti neoprávněné kritice a zbytečným střetům. Když bezhlavost svým okem klidně měříš, ač tupen sám, že nejsi bezhlavý, když podezřívám, pevně sebe věříš, však neviníš svých soků z bezpráví. Neznám návod na vedení pokojného života, který by nedoporučoval, abychom si ve zmatcích a nepřehledných situacích, v dobách katastrof i v osobních nezdarech uchovali chladnou hlavu. Je okřídleným úslovím obrat, to chce klid. I když lidé v situaci stresu často nedokáží zaujmout potřebný odstup a nadhled, ukazuje se, že připomínat si takovou výzvu nás postupně naučí zvládat situace vyrovnaněji. Ve stoické etice se taková duševní a povahová neochvějnost, stav pokoje, v němž city a vášně nenarušují činnost rozumu, označoval jako apatie. Dnes tento termín znamená lhostejnost, netečnost. Doslovný překlad z řečtiny však je nevášnivost nebo ovládnutí vášní, aby neovlivňovali ani naše usuzování a rozhodování, ani náš sebecit a sebevědomí. Jen tak může být podle stoiků myšlení nepředpojaté, jen tak můžeme pravdivě poznávat skutečnost a správně se rozhodovat. Je prokázáno, že snadněji si takovou dovednost osvojí lidé s převahou sangvinické nebo flegmatické komponenty svého temperamentu, než lidé choleričtí nebo melancholičtí. Ale ani těm taková způsobilost není odepřena, budou-li ve svých cvičeních vytrvalí. Ještě více než s temperamentem souvisí klid mysli se sebedůvěrou. Ta byla u většiny lidí od dětství narušována různými výtkami a navozováním pocitů viny. Sebedůvěra je rodnou sestrou toho, co se v psychologii osobnosti označuje jako identita. Psychologie zkoumá zejména identitu osobní, věkovou, sociální, profesní, rodovou, náboženskou a etnickou. Co máme na mysli osobní identitou, pochopíme, když si vzpomeneme na situace velkých zmatků a pracovního náporu, kdy si povzdechneme, já teď nevím, čí jsem. Zdravého a vyrovnaného člověka takový pocit přepadne na okamžik. Jak ale se asi vede lidem, kteří jsou v tomto duševním stavu trvale nebo dlouhodobě? Identitu věkovou nemáme dotvořenou, když jsme konfrontováni s poznámkami typu chováš se jak malé dítě, ale také obráceně, je ti 20 a mluvíš, jako kdyby ti bylo 80. Identita jako základ sebedůvěry
je v tradici tibetského buddhismu vyjadřována souslovím vydržet ve svém já. V evropské křesťanské tradici jde o osvojení si zdravé sebelásky. Kristova slova miluj bližního svého jako sebe samého a Boha nade všechno obsahují závažné poselství. Umět se mít rád neznamená pasivně přijímat své slabosti a chyby. Je to naopak výsledek opravdového a opakovaného úsilí poznat své silné i slabé stránky. Znamená to odhodlat se ke vzpouře proti chybám, aniž bychom sebe nebo druhé za tyto chyby odsuzovali. Takovouto sebereflexí se spojujeme s řádem bytí a stáváme se vyrovnanými a přiměřeně sebevědomými. Mnoho lidí se ptá, jak takovou vyrovnanost myslí získat. Mnohdy je nám doporučováno, co napsal ve svém deníku stoik římský císař Marcus Aurelius. Cituji, změň postoj k věcem, které tě znepokojují, a budeš mít od nich pokoj. Když podobně znějící doporučení slyšíme, řekneme si, to je pěkný bonmot, ale jak jej uskutečňovat? Psychohygiena nemá rychlá řešení, jaká navodí například droga. Nacvičování pohodové mysli a sebedůvěry přinese výsledky sice až po delší době, ale za to opakovaně použitelné, kdykoliv se dostaneme do stresové situace nebo do nesnází. Ani rada napsat si takovou formulku na viditelné místo na svém psacím stole a připomínat si ji nemusí být marná. Dodnes lze vidět v kancelářích už citované úsloví to chce klid. Velkou pomocí může být sebevýcvik v dovednosti přesně určit aktivizující událost, která náš vnitřní zmatek vyvolala, udělat si inventuru bláznivých nápadů, které nám začnou vířit myslí, sledovat celkové důsledky v citových zmatcích a mnohdy i oslabení organismu, neboť ke snížení imunity dochází i ve velkých stresech. Po této metodě, které říkáme A, B, C, to jest aktivizující událost, bláznivé nápady, celkové důsledky, následují kroky D a E. Vedeme dialog se sebou nebo s přáteli nebo s terapeutem a tak postupně eliminujeme, zbavujeme se bláznivých nápadů a celkových důsledků. Začínáme uvažovat o situaci a o tom, co nás potkalo střízlivěji a s nadhledem. Tím se stáváme vyrovnanějšími a sebevědomějšími. Každý, kdo touto cestou jde, postupně zjišťuje, že se projasňují i jeho vztahy s lidmi, že v prostoru jeho vztahu je méně bouří. Ve výchově manažerů se v této souvislosti klade důraz na strategii win-win, tedy výhra-výhra, což znamená, že veškerá jednání vedeme nikoli s cílem vyhrát nad druhou stranou za cenu její porážky, ale dáváme šanci i druhým hledáním takového řešení, které také jim přináší pocit, že jednání bylo užitečné a že i oni zvítězili. Vyrovnanost a sebedůvěra nejsou jen vnitřními stavy mysli. Stávají se postupně v té míře, jak si je osvojujeme, také charakteristikami naší osobnosti. Lidem je pak s námi dobře, vnášíme klid i do svého rodinného, pracovního a společenského prostředí. Kéž by tyto dovednosti byly rozvíjeny už od školních let v hodinách občanské výchovy a staly se tak nástrojem řešení nejen pracovních, ale i partnerských sporů a parlamentních stranických půtek. Na závěr vyslechněme ještě jednou verše, které inspirovaly dnešní úvahu, tentokrát v překladu Zdeňka Hrona. Když hlavu nestratíš, ať všichni známi svou ztrácejí a viní tě tím spíš, když věříš si, štván jejich pochybnostmi a ještě pochyby všem odpustíš. Je pravděpodobné, že Kipling byl často vystavován mukám čekání, intrikám a zlovůli. V jeho následujících verších v překladu Otakara Fischera vnímáme výzvu k moudrosti,
která neoplácí stejným, která je trpělivá a nevyvyšuje se svou morální převahou. Slyšme, co nám básník radí. Když čekat znáš, ba čekat bezem dloby, jsi obelháván neupadat v lež, když nenáviděn sám si beze zloby, slov ctnosti nadarmo však nebereš. Postmoderní doba svou netřebernou nabídkou lákadel podněcuje v lidech chtivost a nutkání okamžitě uspokojovat každou touhu. Nejsme vedeni k umění volby, k umění rozhodovat mezi možnostmi. Co se vynoří ve vědomí, to toužíme mít. Ve vývoji člověka ve druhém a třetím roce života je období, kterému se v psychologii říká impulzivní fáze. Všichni jsme ji prošli. Možná jsme také jako děti v tom věku stáli před výkladní skříní a tak dlouho plakali nebo se vztekali, až nám maminka tu panenku nebo ten model autíčka koupila. Možná jsme zažili jako hostitelé nebo hosté situaci, kdy přítomné dítě sáhlo po nějaké dobrotě na stole a vylilo přitom skleničky z nápoji, načež následovala nepříjemná scéna domluv, trestů nebo hádek mezi rodiči. Děti, kterým bylo okamžitě vyhověno, si často do života odnášejí pocit, že mají právo mít, co chtějí a mohou na této vývojové fázi ustrnout do takové míry, že se stávají impulzivními a nezdrženlivými způsobem, který jim komplikuje vztahy s lidmi a přivádí je i do těžkých morálních nebo právních problémů. Lidé, kteří byli za každý impulzivní čin v tomto impulzivním období tvrdě trestáni, jsou naopak často v dospělosti pasivní nebo nevyrovnaní. Nejlépe jsou na tom ti, jejichž vychovatelé dokázali odvést pozornost nebo dítě laskavým vysvětlováním přesvědčit, že se kýžené věci dočká později, nebo až objevíme něco ještě zajímavějšího a lepšího. Selží je to podobné. Ve vývoji je období, kterému se říká oportunistické. Dítě se snaží, jak se říká, vylhat z nepříjemných situací, kdy se dopustilo nějaké chyby, něco zapomnělo, něco poškodilo a podobně. Když mu takové jednání vychází, může se lež jako nástroj řešení problémů zafixovat i do dalších životních etap. Ještě horší je, zjišťujeme-li, že i lidé kolem nás tímto způsobem řeší své problémy. Pokud náš morální vývoj zůstává na vnější úrovni, vyjádřené v postoji, pokud se na to nepřijde, mohu si dělat, co chci, stáváme se neupřímnými a vytváříme si až mistrovské dovednosti vymlouvat se, zamlouvat, odvádět pozornost. Krásu a radost lidských vztahů objevíme teprve po zvnitřnění morálních norem, kdy přijmeme za své nejenom to, že na každou lež se dříve nebo později přijde, a také, že lež se nevyplácí. To by byla stále ještě kalkulativní morálka. Zvnitřněná, zralá morálka, která očišťuje duši a probouzí v nás vědomí opravdovosti, je zakotvena v poznání, že lež vnáší do lidských vztahů vzájemné odcizení, že klamat znamená druhým ubližovat a že ubližování zvyšuje napětí a zvýšené napětí je základem konfliktu. Ve světě, v němž jsme konfrontováni se lží politiků, lží médií, lží reklamy, je takové odhodlání k pravdivosti aktem velké osobní statečnosti a ta nám také dává zážitek velké vnitřní síly. Dokážeme-li být pravdivými ve světě lži, zvládáme úkoly života konstruktivně. Pro mnoho lidí je charakteristickým způsobem zvládání životních situací spíše dynamismus projekce. Pokud jej uplatňujeme, brání se naše mysl výčitkám svědomí z toho, že lžeme, často neplně uvědomovanou myšlenkou. Všichni lžou, mám-li přežít, jinak to nejde. Jistě známe české rčení, lež má krátké nohy a měli bychom si je připomínat. Jsou situace, kdy zejména lidé v pomáhajících profesích hledají únik z toho, co říci lidem v nouzi,
v takzvané milosrdné lži. I ta se však může proměnit v ještě vážnější ublížení, než opatrně a nezraňujícím způsobem sdělená pravda nebo odložení odpovědi větou ještě neznám všechna fakta, ještě si musím promyslet, co všechno zde hraje roli a podobně. O tom, jak hluboko je v naší mysli zakořeněn princip oko za oko, zub za zub, svědčí reakce touhy po odvětě vůči těm, kteří nám dávají najevo své pohrdání nebo nenávist. Nepomáhá nám ani opakovaně potvrzovaná zkušenost, že každé zlo plodí zlo, že ani represe jako trest nevede většinou k nápravě. Obranný mechanismus, který psychologové označují jako retroflexy, vede k tomu, že na gesto smířlivosti, na akt odpuštění, reagujeme často otázkou, která proběhne naší myslí. Co má ten člověk za lubem, když na mé negativní projevy odpovídá vlídností? Jestliže takovými projevy nabídnuté smíření odmítneme, dostaneme se nakonec do izolace a pak už nám nezbude, než si situaci racionalizovat reakcí kyselých hroznů. Říkáme si, jak je ten svět špatný, jak jsou všichni zlí. Zapomínáme, že i my patříme mezi všechny, že i my se na tomto stavu světa podílíme. Rád bych tímto zamyšlením nad verši z Kiplingovy básně, když ukázal na platnost odvěké psychohygienické moudrosti, vyjádřené ve Starém zákoně výrokem. Co kdo zasévá, to také sklízí. Verčení mnoha národů s tímto poselstvím souvisejí varování typu kdo seje vítr, klidí bouři. Proto není jiné cesty, chceme-li přispět k obnově míru v lidských vztazích, než učit se odpouštět těm, kteří nám ublížili, a nechovat v srdci ani nenávist, ani zášť, ale ani hněv a závist. Začít lze už tím, že vedeme své děti v rodině a ve škole, aby se učili trpělivosti. Je třeba celý život zkoumat, co je skutečně důležité a co je jen naléhavé. Je třeba učit se odkládat uspokojení tužeb, nechtít mít všechno hned. Pomůže nám, když se naučíme v každé situaci volby a rozhodování, v každém aktu odpovědi na nějakou výzvu nebo i urážku, rozhodovat kladením otázek, co se to děje, je to podstatné nebo okrajové. Zkoumejme, co ztratíme a co získáme, když nebudeme reagovat, jak jsme zvyklí, a když budeme namísto toho v duchu, obrazně řečeno, počítat do desíti, a svou reakci si rozmyslíme. Jistě je někdy nutné nastavovat zrcadlo svévolníkům, ale je potřeba nastavovat je tak, aby sami nemohli neuvidět, že zraňují a ubližují a že mají šanci to napravit, že je kvůli tomu nezavrhujeme, ani jim je nepohrdáme. Někdy je nutné urážku a ubližování přejít tím, že odejdeme se slovy, příště budeme mít lepší náladu, počkáme, až se vyčasí a podobně. Důležité je v každé záležitosti nezavírat si dveře, ani nestavět druhé do takové situace, v níž by zrcadlo, které jim nastavujeme, bylo pro ně natolik kruté, že by je rozbili jako ona královna v pohádce o Sněhurce. V některých doporučeních se říká, že se máme učit potlačovat negativní nutkání a myšlenky. Záleží na tom, jak chápeme slovo potlačovat. Psychoanalýza prokázala, že co je potlačené, zůstává v našem podvědomí, straší to tam a přetváří se v další negativní city, které nám berou energii a vedou často k nekontrolovaným výrazovým projevům a výbuchům, které pak druzí lidé čtou jako nenávist nebo agresi. A my se tím dostáváme do začarovaného kruhu. Lepší je negativní obsahy mysli rozpouštět, chápat je jako mýdlové bubliny, které odfoukneme. Psychoterapeutická škola zvaná Focusing radí, abychom si své zloby a negace napsali na papír, pak jej zmačkali a hodili do koše. Tímto fyzickým gestem se negativního zbavíme.
Pracujme tedy na tom, aby naše srdce byla čistá a plná lásky k bližnímu a pak budeme lásku vnášet do světa. Závěrem si ještě poslechněme, jak verše, nad nimiž jsme uvažovali, přeložil Zdeněk Hron. Když dočkat se i s čekáním vždy zvládneš, ač obelháván, sám se zdržíš lží, ač nenáviděn, zášti nepropadneš a nehonosíš se tou moudrou. Budeme zkoumat, v čem nás dnes mohou inspirovat tato slova. Když umíš snít a nepodlehnout snění, když hloubat znáš a dovedeš předžít, když proti triumfu i ponížení, jak proti svůdcům společným si kryt. Autor zde zrcadlí zkušenost, že v každé situaci rozhodování a volby se nacházíme mezi dvěma extrémy. Už ve starověku se traduje jako symbol situací a stavů, v níž nelze uniknout ani jednomu, ani druhému zlu, výrok o tom, že se nacházíme mezi Skylou a Charybdou. V řecké mytologii to byly dvě obludy, číhající každá z jedné strany mesinského průplavu, aby se zmocnili mořeplavců a pohltili je. Proto je třeba učit se umění kormidlovat loď svého života středem mezi krajnostmi. Aristoteles toto umění volby střední cesty nazývá ve svém díle Etika Nikomachova uměřeností. Popisuje ji způsobem, který si zaslouží citaci. Cituji. Střed pak jest mezi dvěma špatnostmi, z níž jedna záleží v nadbytku, druhá v nedostatku, a to tak, že dokonalost střed nalézá a volí, kdežto špatnosti v citech a jednáních buď pravé míry nedosahují, nebo ji překračují. Proto dokonalost, co do podstaty a pojmu bytí, jest středem, co do předností a dobra, jest vrcholem. V současné výkonově orientované etice se někdy hledání středu považuje za kompromisnictví a je odsuzováno. Zejména někteří politici a stoupenci extremistických hnutí si zakládají na radikálních rozhodnutích. Nechápou, že velké většině lidí krajní řešení nevyhovují a že pevnost charakteru není v jednostrannosti, ale v hledání pravdy, která má mnohdy podobu broušeného drahokamu s více ploškami. Pokud domyslíme tuto metaforu, dá se říci, že ten, kdo ulpívá na krajnostech, vidí jen jednoplošně povrch věcí a záležitostí. Kdežto ten, kdo dokáže hledat, co se za fasádou událostí skrývá, nachází jednotu, v níž jsou protikladné stránky jevů harmonizovány. Pokud se budeme na ideál uměřenosti dívat čistě vnějškově, můžeme o lidech, kteří hledají střední cestu, říci s českým básníkem Janem Zahradničkem, že nebyli studení ani horcí, odporná příchuť vlažnosti nutila boží ústa s hněvem je vyplivovat do stále větší opuštěnosti. Zahradníček však touto parafrází Ježíšových slov měl na mysli netečnost. Uměřenost nemá nic společného ani s netečností, ani s lhostejností. Být uměřený znamená, že dodržujeme míru v mysli, slovech i skutcích. Uměřený člověk považuje za samozřejmé, že posuzuje vše z více stran a nepodléhá prvnímu názoru či předsudkům. Přitom se však nestává nerozhodným. Nejpodstatnějším znakem uměřeného člověka je jeho dovednost sjednocovat protiklady v tvůrčí syntéze. Uměřenost je uměním střední cesty mezi dvěma krajnostmi, protivami. Proto uměřeného neděsí paradoxy a rozpory, ale naopak jsou pro něj jedním ze zdrojů pohybu k pravdivému poznání a moudrému jednání. Významný římský satirik 1. století po Kristu, Juvenalis, zcela v duchu ideálu uměřenosti doporučuje, je třeba znát svou míru a ve věcech velkých i malých vždycky jí dbát. O tom, jak těžko dosažitelný je tento ideál prožívání situací a jednání, které nalézá vyváženost mezi krajnostmi, svědčí i skutečnost, že se jim zabývají romanopisci
dramatici, filozofové i teologové od starověku až po dnešek. Tak například Konfucius vyjadřuje ideál souladu krajností ve svých hovorech uvedením důsledků jednostrannosti. Cituji, zvítězí-li v člověku příroda nad kulturou, stává se barbarem. Zvítězí-li kultura nad přírodou, stává se učeným knihomolem. Jen tehdy, když kultura a příroda jsou v rovnováze, je člověk ušlechtilý a dokonalý. Zen-buddhista Huey Neng konstatuje, v konání, jehož pramenem je naše přirozenost, je 19 protikladů. Protiklady špatnosti a správnosti, hlouposti a moudrosti, tuposti a vzdělanosti, zmatenosti a soustředěnosti, poslušnosti příkazu a jeho odmítnutí, přímosti a křivosti, skutečnosti a iluze, příkrosti a mírnosti, strasti a nadhledu, soucitu a ublížení, radosti a záští, štědrosti a skouposti, pokroku a ústupnosti, zrození a zániku, stálosti a proměnlivosti, oduševnělosti a smyslovosti, podstaty a jevu, látky a formy, citlivosti a necitlivosti. Učitel národu Jan Amos Komenský zase ve svém spise Vševýchova vytýčil jako životní zásady toto desatero moudrosti. Nežádej všeho, co vidíš, nevěř všemu, co slyšíš, neříkej všechno, co víš, nedělej všechno, co můžeš a budeš moudrý. Nebuď důvěrný se všemi, s nimiž se náhodou seznámíš. Věř, ale komu věříš, měř. Co tam, to tam, s tím si hlavy nelam. Co je zde, tím se nevzrušuj a nemuč. Kupředu se dívej, ne nazad. Nedělej, co je uděláno, nýbrž co se má udělat. Kanadský baptistický teolog Charles Spurgeon radí, ze dvou zel si nevybírej žádné. Sklonem uvažovat extrémně a jednat radikálně se z psychologického hlediska zabýval snad nejvíce německý psychiatr Ernst Kretschmer v analýze osobností, které nazývá schizotýmové. Tento termín etymologicky vysvětlujeme z řeckého schizein, štěpit, a týmos, prožívat, pociťovat. Lidé s převahou této komponenty své přirozenosti mají sklon ostře oddělovat obsahy vědomí a akty chování. Vidí svět černobíle, nesnesou neurčitost a nejednoznačnost. Jejich opakem jsou cyklotýmové, zase z řeckého cyklo, krouživí. Tedy lidé, kteří jsou naopak povahově měkcí, tolerantní i vůči nejasnostem, souznějí i s názorově a povahově odlišnými lidmi. Jsou to lidé, kteří dovedou sjednocovat protiklady. Psychologický směr, zvaný kognitivní psychologie, který zkoumá, jak lidé poznávají, objevil, že způsob poznávání a jednání závisí na našich poznávacích stylech. Jeden z těchto stylů rozlišuje lidi na vyostřovače a uhlazovače podle toho, jak se liší svými pohledy na skutečnost a svými rozhodnutími. Zda převažuje tendence uvažovat nebo řešit problémy vyhraněně či smírně s ohledem na kontext a podmínky. Někdy se tento protiklad vtipně charakterizuje póly zabedněný, zavřený, proti otevřenému. V politické psychologii je rozpracována typologie rozlišující strany a politická hnutí i politiky na ose radikální, konzervativní a tvrdý proti měkkému. O volbu a rozhodování na základě zvažování krajností a hledání vyváženého středu usilují tedy spíše lidé realističtí. Lidé s romantickým založením se častěji nechají vést sněním svou vizí. Pokud realistovi chybí aspoň trocha schopnosti snění, stává se utilitárním pragmatikem. Pokud snílkovi chybí smysl pro realitu, stává se fantastou, který buduje vzdušné zámky. Manažerská praxe přináší doklady o tom, že rozhodovací týmy, v nich jsou zastoupení i lidé vize, i realizátoři, jsou na tom daleko lépe než tým složený pouze z realizátorů a z takzvaných stabilizátorů, to je z lidí předpisů a norem.
V současných koncepcích efektivního řízení se staví proti sobě manažeři, kteří dovedou dělat věci dobře, a vůdcové, kteří jsou zaměřeni na to, aby dělali dobré věci. A k tomu je potřebí dovednost snít, mít vizi. Dnešní úvahu lze uzavřít doporučením, abychom u sebe zkoumali proporce snivosti a praktičnosti a usilovali spíše o konání dobrých věcí, než o triumf za každou cenu. Zdeněk Hron přeložil verše dnešní úvahy takto. Když umíš snít a přesto nejsi snílek, když rozum máš a nehledáš v něm cíl, když sneseš triumf jako krušné chvíle a ani jednou ses nesvěřil. Když nezoufáš, nechť pravdivá tvá slova lstí bídáku jsou pošlapána v kal, když hroutí se tvé stavení a znova jak dělník v potu lopotíš se dál. Snad všichni jsme někdy zažili, že naše dobře míněná slova byla pokroucena a vyložena jako slovní útok, jako pomluva, jako zesměšňování druhých, nebo i jako výmysl a hloupost. Než si stačíme uvědomit, že nestojí za to hájit se a vysvětlovat, jak jsme svá slova mínili, už je zde nová senzace a lidé, před nimi se chceme ospravedlnit, už zapomněli na své pokusy zkreslit naše názory. A ten, kdo k nám chová zášť, těžko uzná, že se mýlil. A lidé, kteří mu uvěřili, si jen pomyslí, že právě naše obrana potvrzuje, že jsme neměli pravdu. Proto si nezoufejme, neboť dnešní doba, která nás zavaluje nezvládnutelnými kvanty informací, odplaví i zkreslení interpretace našich názorů a našeho jednání. Každý signál o tom, že nám druzí nerozumí, přijímejme spíše jako výzvu, abychom hledali jasnější vyjádření svých pohledů na svět a abychom se učili jednat jednoznačně čitelným způsobem. Nehledejme hned v pozadí kritiky našich slov a našich činů příčinu ve snaze druhých nám ublížit a vyvarujme se řadit je hned do kategorie svých nepřátel. To je to nejhorší, co můžeme udělat. Lepší už je dělat, jako by se nás to netýkalo. Ještě daleko lepší ovšem je zkoumat, co v našem jednání a slovech záporné reakce druhých vyvolává. Můžeme dokonce s jistým zadosti učiněním obnovit svou vnitřní rovnováhu, když si připomeneme slova humanistické psychologie, že, cituji, jakákoliv výpověď o druhém člověku je především výpovědí o nás samých. Co to znamená? Pouze to, že připisuje-li nám druhý špatné úmysly, má je on sám, ale platí to i obráceně. Reagujeme-li příliš podrážděně na zlovolné výroky druhých o nás a považujeme-li je hned za zvrácené, měli bychom si hlouběji analyzovat svou motivaci a čistotu svých úmyslů či slov a skutků. Když prožijeme jeden velký neúspěch nebo nás potká celá série neúspěchů, máme možnost upadnout do zoufalství a beznaděje nebo hledat východisko. Propadneme-li pocitům bezmoci, naše vědomí se uzavírá, jeho prostor jakoby se zmenšoval. Konec konců české slovo úzkost toto zúžení vědomí dokonce přímo pojmenovává. Zúžení vědomí způsobuje, že máme chudobnější nabídku nápadů. Vše podnětné, co se nám případně mihne myslí, je odplaveno proudem obav, strachu, zklamání nad sebou. Ve své mysli najednou zakoušíme tíseň a prázdnotu, často ještě posilované tělesnými stavy svírání v žaludku, sevřeného hrdla, tupé prázdnoty v hlavě a podobně. Psychologie o těchto stavech hovoří jako o naučené beznaději a naučené bezmocnosti, protože jsou výsledkem naučené reakce na časté situace, v nich se nedalo odhadnout, jak se zachovat nebo co udělat, abychom se z nich dostali. Ukazuje se, že naučená bezmocnost je častější příčinou depresí než vrozené dispozice. V posledním desetiletí vznikl nový směr psychologického myšlení, takzvaná pozitivní psychologie. Její základní ideou je,
nezabývat se pouze příčinami a průběhem záporných jevů v lidské povaze a v lidské mysli, ale zkoumat, jakou funkci v našem životě mají pozitivní stavy, jako jsou zážitek pohody, štěstí, přátelského setkání, radosti z výsledků vynaloženého úsilí a podobně. Při pozorném naslouchání veršům básně Když nebo při jejich čtení si někteří hledači duševní pohody řeknou: vždyť zde není žádná nabídka, jak se dostat z duševní krize, ale jen popis situací a pojmenování souvislostí mezi situacemi a duševním stavem. Ne, nabídka zde rozhodně je, ale opět jiná, než čekají ti, kdo jsou zvyklí na pilulku, která zahladí všechny jejich problémy. Výzkumy prokazují, že právě už pojmenováním duševních dějů, stavů a souvislostí se otevírají cesty k řešení. Člověk již není tak bezradný, když ví, co se v něm děje a o co se má snažit. Od uvědomění si souvislostí k jejich překonání je samozřejmě dosti dlouhá cesta. Jedno z jednoduchých doporučení, jak si nezoufat, jak se znovu a znovu snažit jít kupředu a vzhůru, spočívá v tom, že si v paměti pečlivě ukládáme a často oživujeme zážitky pohody. I kdyby to měla být vzpomínka na pěkné setkání, na pěknou scenérii západu slunce na dovolené u moře, nebo vzpomínka na to, jak jsme odolali únavě a vyšplhali se na vrcholek hory během předloňské dovolené, ale také verš básně nebo slova útěšné a povzbudivé modlitby. Tyto zážitky si ukládáme do přihrádky paměti, kterou můžeme nazvat zapamatovaná pohoda. Jezuité mají modlitbu, ve které se říká: Bože, dej, ať se snažím, jako by všechno záviselo na mně, ale ať v tebe důvěřuji tak, jako by všechno bylo darem od tebe. Ani takováto meditace nepřinese okamžité řešení. Je-li však zakotvena ve víře v Boha, naše mysl se postupně vylaďuje k pochopení, že je nám nabízena nepodmíněná láska, která naši duši uzdravuje, podobně jako hřejivé paprsky slunce. Člověk dnes není veden k cvičení se ve vyvíjení úsilí, protože se mu stále více předmětů denní potřeby nabízí, tak říkajíc v hotovém balení. Generaci našich prarodičů a u těch starších mezi námi ještě i rodičů životní podmínky nutily vyvíjet úsilí a překonávat překážky v daleko větším rozsahu než dnes. Sám si z dětství pamatuji, jak se považovalo za samozřejmé, že budu pomáhat při chystání paliva do kamen, při úklidu, chození do lesa na dříví, na trávu králíkům. I městské děti museli daleko více chodit pěšky do školy a pomáhat doma. K tomu ještě organizace jako Foglarovy čtenářské kluby, Sokol, Orel a Scout rozvíjeli v rámci svých programů a her vůli mladých lidí více, než umožňují dnešní zájmové kroužky či mimoškolní nabídky vzdělávání a trávení volného času. Důvodem k optimismu bylo asi více rozšířené vědomí možností ovlivňovat situaci ve svém okolí a pro přemýšlivé mladé lidi i pocit, že mohou ovlivnit svůj osobní růst a dokonce stav světa, ve kterém žijí. I toto vědomí dnes v globalizujícím se světě vadne. I když žijeme v demokracii, klesající procento voličů a upadající zájem lidí o věci veřejné nejsou příznivými signály. Předtím nelze zavírat oči, ale ani házet flintu do žita. Jsem přesvědčen, že i těmto negativním jevům lze čelit stále obnovovaným úsilím, hledat konstruktivní řešení a snažit se je uvést v život. Připomínejme si, že je lepší hledat růže na trnitém keři, než vidět jenom trny na růžovém keři. I optimismus se lze naučit. Vědění samo o sobě je pesimistické. Optimismus je aktem vůle a víry. Zakladatel logoterapie Viktor Frankl, vídeňský psycholog a lékař, který přežil 4 koncentrační tábory, říká v jedné své studii, cituji: svět je ve špatném stavu, ale všechno bude ještě horší, pokud každý z nás neudělá to nejlepší.
Ano, zkoumejme, co je nejlepší, nejen pro nás, ale i pro druhé, a začněme u sebe. Oživujme v sobě vědomí, že budoucnost je otevřená a že to, jaká bude, závisí i na každém z nás. Slovy básně Rudyarda Kiplinga v překladu Zdeňka Hrona. Když sneseš pravdu, jež ti přišla prostá, skroucenou v drát, z nějž lump past hňupům splet, uvidíš věci, na niž lpěl si v troskách, a starým nářadím je stvoříš hned. Zamyslíme se nad tím, co dnešnímu člověku sdělují tato slova. Když spočítat znáš hromadu svých zisků a na jediný hod vše riskovat, zas po prohře se vracet k východisku a nezavzdechnout nad hořem svých ztrát. Na první poslech se zdá, že je zde vyjádřen opak toho, co jsme mohli vysledovat ve verších o snění a věcnosti, o nepodlehnutí ani slávě, ani újmě. Z oněch veršů jsme vyvozovali, že Kipling doporučuje cestu vyvažování krajností a zde naopak radí k radikálním rozhodnutím. Ale rozpor v tom není. Kipling žil v prostředí, kde se občas vyskytovaly i mimořádné situace. Střety se svobodomilovným domorodým obyvatelstvem, nebezpečí divoké džungle a podobně. Mimořádné bylo i to, že žil daleko, vyjádřeno jazykem té doby, na týdny, neli měsíce, daleko od své domoviny. Jako bystrý pozorovatel a znalec lidské duše jistě zjistil, že pro řešení snad většiny situací je vhodnější volit cestu mezi krajnostmi. Poznal však také mezní životní situace, či situace s tak silným potenciálem výzvy, že je nebylo možné řešit zvažováním alternativ nebo hledáním střední cesty. Jde-li o záchranu člověka ohroženého tropickou šelmou, nebo dokonce o záchranu skupiny přepadených lidí, nelze čekat, až nás napadne nejlepší řešení. Je nutné riskovat. Od závažnosti této myšlenky by nás nemělo odrazovat, že je sdělena terminologií hazardních her. Rozhodování v krajních situacích se vyznačuje naprostou nejistotou výsledku. Povede jednání k vytouženému cíli nebo k katastrofě osobní či kolektivní? Z klasické ruské literatury známe prototypy Dostojevského hráče i nerozhodného Oblomova ve stejnojmenném Gončarovově románu. Dávno před filozofickou reflexí objevila existenciální problém lidského bytí umělecká literatura a ještě před ní mytologie a náboženství. Zavádělo by nás daleko, kdybychom měli ilustrovat toto téma na báji o Heraklovi nebo Sisyfovi, či dokumentovat hluboké existenciální úvahy v Homérově Odyseji nebo v Sofoklových tragédiích o Antigoně a Oidipovi. Rovněž příběhy o krétském labirintu jsou obrazy životní cesty a rozhodování v situacích krajní nouze a výzvy. Už v antice bylo řečeno, že život je někdy jako hra v kostky, kterou nelze začít znovu. Výstižně tento postřeh glosuje německý filozof Petr Wust slovy. Cituji, šíp činu, který jsme vymrštili stětivý vlastní rukou, se nám při letu vymýká z dosahu. V tomto smyslu jsou naše činy vždy, tu více, tu méně, jakýmsi vrhem do nejistoty, do oblasti nepřehledné a nevypočitatelné. Právě tuto existenciální nejistotu jako místo odhodlání a rozhodnutí má na mysli Kipling ve svých verších. Každá základní životní volba, ať už je to volba životního partnera, volba povolání, volba přátel, ale i volba svého místa v řádu bytí, má-li být opravdová, musí být radikální už na počátku, aby dříve či později nás mohla dovést k radikálním důsledkům. Slovem radikální zde rozumím latinské radix, to jest kořen. Jde tedy o volby, které z kořenu života vycházejí nebo se kořenu dotýkají. Kipling se tu dotýká klíčového tématu psychologie životní cesty člověka.
totiž tématu lidského údělu. Až krutě k tomuto tématu vyznívají slova francouzského spisovatele Françoise Mauriaca. Cituji. Život je pro většinu lidí mrtvá cesta a nevede nikam, ale jiní vědí hned od dětství, že putují k neznámému moři. Záhy je překvapuje ostrost větru. Na jejich rtech je již chuť soli, až do té chvíle, kdy je za posledním písečným přesypem, ta nekonečná vášeň spolíčkuje pískem a pěnou. A potom jim už nezbývá, než se do ní ponořit nebo se vrátit. Konec citátu. Každý člověk má šanci změnit směr ze slepé uličky k smysluplnému cíli. Jde jen o to, aby se nebránil probuzení, i když bude zpočátku bolestné. Mnozí lidé mají pocit, že mohou žít na nečisto, že doba, kdy začnou vše brát vážně, teprve přijde. Avšak ti, kdo dlouho žili na nečisto, v pokročilém věku většinou rezignují na odhodlání něco napravovat. Je jistě pravda, že co se stalo, nelze vrátit, ale stejně tak je prokázané, že kdykoliv lze změnit směr a nepokračovat v chybách, které se nám staly zvykem. Je to někdy velmi těžké, protože každá změna nás znejišťuje a než si zvykneme na nový styl života, prožijeme i mučivé chvíle. Ale po nich přijde nová rovnováha. Na změnu není nikdy pozdě. Na svou životní cestu je člověk vybaven různými dary a nástroji. Samozřejmě, že jimi může pohrdat a nechat je být, nebo se s nimi může naučit zacházet a přiměřeně je používat. Stále jsme konfrontováni s různými výzvami příležitostí. Říká se, že tyto příležitosti stále dostáváme od Boží prozřetelnosti. Jsme stále voláni, máme své povolání. Buď je respektujeme a naplňujeme, nebo se mu vyhýbáme. Nenáhodou mají snad všechny kultury rčení minout se svým povoláním. To, zda své povolání přijmeme nebo odvrhneme, má významnou funkci v našem údělu. V Bibli hinduismu Bhagavad Gita se praví, nevyhýbej se svému údělu a budeš žít 100 let. Tomu lze rozumět tak, že nám bude dán čas, abychom svůj úděl naplnili, pokud jej přijmeme. Ve 20. století vzniklo několik teorií toho, jak jsme vybaveni k naplňování svého údělu. Tvůrce psychoanalýzy Sigmund Freud po hrůzách první světové války doplnil svou představu o vybavenosti člověka neutišitelným puzením k rozkoši a slasti, tvrzením, že v lidech je i pud ničit a rozvracet. Podobně uvažuje Erich Fromm, který se snažil jednostrannosti Freudovy psychoanalýzy zmírnit a doplnit důrazem na sociální vlivy. Když v knize Lidské srdce chápe nadání člověka k dobru a zlu jako výsledek působení sociálních vlivů a výchovy. Jazykem fenomenologické filozofie tyto rozdíly lidských sklonů vykládá Max Scheler ve své koncepci řádu lásky a nenávisti. Transakční analýza rozlišuje smolaře a šťastlivce a chápe tyto typy údělu jako projev scénářů, které do nás byly vpraveny rodičovskými vlivy. Radikálně problém lidského údělu jako polarity nejistoty a odhodlání formuluje Viktor Emanuel Frankl v pojednání Kauza tragický optimismus. Frankl definuje tragický optimismus slovy, cituji, stručně řečeno znamená to, že člověk je a zůstává optimistický navzdory tragické triádě, jak se o ní hovoří v logoterapii, triádě tkvící v těch aspektech lidské existence, které je možno popsat jako utrpení, vinu a smrt. Konec citátu. Celým svým dílem hledá Frankl odpověď na otázku, zda a jak je možné říci životu ano, navzdory tomuto tragickému údělu. Znovu cituji. Jak, abychom otázku vyjádřili jinak, si může život uchovat svůj potenciální smysl navzdory svým tragickým aspektům. Konec citátu. Frankl velmi přesvědčivě zdůvodňuje a svou osobní zkušeností potvrzuje,
že život je potenciálně smysluplný za jakýchkoliv okolností, dokonce i za těch nejbídnějších. Opírá se o lidskou schopnost tvořivě proměnit negativní aspekty života v něco pozitivního nebo konstruktivního. Zdůvodňuje, že jde o to udělat v každé situaci to nejlepší, co udělat lze. Pokračuje, cituji, nejlepší však je to, co je v latině nazýváno optimum, proto mluvím o tragickém optimismu, což je optimismus tváří v tvář tragédii, umožňující z hlediska lidského potenciálu. Za prvé, obrátit utrpení v dílo a čin, za druhé, vyvodit z viny příležitosti změnit se k lepšímu a za třetí, vyvodit z lidské pomíjejícnosti podnět pro uskutečnění odpovědného činu. Toto je slavná Franklova triáda hodnot, jimiž je možno naplnit smysl života a tak jít cestou odhodlání. Jsou to hodnota činu, hodnota prožitku a hodnota postoje. Frankl realisticky konstatuje, že optimismus není něčím, co lze nařídit nebo přikázat. Člověk se nemůže přinutit, aby byl nepodmíněně optimistický, navzdory všem rozporům a navzdory všem nadějím. A co je pravdou pro naději, je také pravdou pro další dvě složky triády, takže ani víra, ani láska nemohou být nařízeny či přikázány. Chceme-li však žít svůj život důstojně, musíme se pro tuto cestu víry, naděje a lásky radikálně rozhodnout, vsadit na ní. Tuto úvahu o nejistotě a odhodlání zakončíme opět stejnými Kiplingovými verši, tentokrát ovšem v překladu Zdeňka Hrona. Když zisky umíš zhrnout na hromádku a všechno jen vabank zas vsadit jdeš a prohraješ-li, začneš od začátku a o své ztrátě ani necekneš.